Herečka Kateřina Kajra Hrachovcová je vám známá hlavně ze seriálu a taky divadelních představení. Věděli jste ale, že je také talentovanou malířkou. Možná vás překvapí i to, že v určitém období svého života chtěla všechny obrazy prostě vyhodit a spálit. Naštěstí to ale neudělala. No a mohli jsme vás tak samozřejmě pozvat na focení plakátu k chystané výstavě obrazů. Jak tomu došlo, že jsi se rozhodla uskutečnit takovou výstavu? Já mám vedle sebe čím dál tím víc jako opravdu dobrých lidí a v rámci taky práce a divadla, představení, s jedním, s kterým jezdím, mužem i s mužem, tak též i Venuši v Kožichu bude vlastně takovým naším divadelním producentem, tak je pan Martin Novák a Martin mi i velmi pomohl v období, kdy jsem doslova jako musela opustit vlastně jako domov, kde jsem žila nějakých jako skoro 15 let a měla jsem vlastně vzít, co si jako unesu nebo co je mý. A jedna z takových těch největších položek, opravdu vlastně jako mých, tak byly obrazy, kterých je opravdu vlastně hodně moc a je to jedna z věcí, kterou já tam, kde jsem žila, tak jsem ji jako tam chtěla nechat, protože jsem vůbec si nevěděla rady, kam to vlastně jako kam to uskladním, kam to dám, já jsem ani nevěděla si, kam půjdu já. Bylo to opravdu, že do termínu určitýho jsem musela opustit domov. Martinovi jsem řekla, Martine, ne, já je vlastně jako vyhodím, spálím nebo je nechám vlastně jako na místě. A on říká, ne, vůbec to nesmíš. Takže díky Martinovi vlastně ty obrazy jsou a jsou u něj a vlastně on je tím motorem toho, že bude i tahle výstava. Já jsem vlastně vůbec nevěděla, že Kajra maluje. A teď ty obrazy vlastně vidím tady jako naživo poprvý velký a jsou úžasný. Kajro, je pro tebe hlavní inspirací láska? Láska je úplně jako základ všeho. To je naprosto úplně jako základní a jako zásadní. Dokonce i to, co jsem vlastně jako namalovala vlastně jako v minulých letech, tak se mi zase promítá teďko vlastně dál do života. Jako se mi zhmotňují ty obrazy. Věděla jsem, jako proč to maluju. Ty obrazy jsou jako o touze, o lásce. Mám tam autoportréty. Zvu vás na výstavu. Tentokrát to bude v Žirovnici. Úplně na konci března, poslední den v březnu, tak je vernisáž a od 1. dubna potom několik dlouhých týdnů, tak bude výstava vlastně otevřena. Přijďte se podívat. Martina Jandová, Televize Prima.